výstava Snakes Eating Tails vychází z takového popkulturního odkazu, který asi všichni dobře známe z dětství, a to je kniha a posléze film Never Ending Story, Nekonečný příběh. A ten se propisuje v podstatě do všech objektů a soch, které tady jsou. Ústřední sochou tady té výstavy je bojovník, ten dětský hrdina Atrej, který je v tom příběhu, řekněme, jednou z hlavních postav. A z jedné strany ta socha je tedy tím mladým mužem, který nějakým způsobem ještě nedospěl a který má tu otevřenou mysl a dokáže projít přes ta nebezpečí s velkou odvahou. A z druhé strany nechala tu sochu úplně neopracovanou, nechala tam surový kámen a ten kámen zase odkazuje k postavě toho příběhu, která se jmenuje Kamenožrout. A je to takový jako obrovský obr, který je udělaný z kamene, ale který zároveň má velmi jemnou povahu, a že tady ty protikladné figury toho křehkého Atreje, dospívajícího, odvážného, a toho lítostivého, křehkého, velkého obra vložila do jedné sochy a udělala z nich jednotný objekt. Socha koně utápějícího se v bažině, to je Artax, který se vlastně topí, je to nejlepší přítel Atreje, jeho ochránce. A Atreje jako jediného toho dětského hrdinu nepohltí ta bažina smutku, protože má na sobě ten orin. To se v tom filmu úplně člověk nedozví. A v té knize navíc ten Artax mluví a on mu říká, co cítí, když se potápí. Jsou tady reliéfy, které reagují na orin, což je magický předmět, který je sestavený ze dvou hadů, kteří se zakusují vzájemně do ocasů, a právě odtud tedy geneze toho názvu. A Terka ten orin zpracovává volně a kromě toho hrdinství a nekonečnosti do něho umísťuje ještě cop, což je obecně symbol, se kterým teďka pracuje poměrně dlouhodobě a který zase odkazuje k tomu mateřství a k té smyčce toho plodění a následně dospívání a toho, jak se ten cyklus celý opakuje. Pod jednou částí opony, která vlastně představuje nějaký ten průchod, kterým se můžete dostat z reality do toho světa fantazie, tak se nachází malé nožičky. A Terka zpracovala nohy svojí dcery, lotky, které vyfotografovala a následně z nich udělala ten reliéf, který tady umístila. Tady ještě jeden malý reliéf ruky, která drží protýkající cop a ten svazuje prostě ten kvádr toho reliéfu, jde jakoby za obraz, zase za nějakou jako hranu toho obrazu. A je to ruka mýho dědy, který pro mě byl hrozně důležitý. Od té doby, co zemřel, tak se ty gesta jeho objevují v mých výstavách jako taková moje, jakože taková vzpomínka. A ten počítá ten rozpadající se cop, je to takový uchopení toho času, který je neuchopitelný vlastně. Hodně tmavě mořený totem, takový jako oštěp, který ten Atrej musel odevzdat a vlastně jít do toho boje beze zbraní. Takové dvě základní linie, které se tou výstavou prolínají, je to mateřství a to dětské hrdinství. A že ty jsi tady strašně krásně na vernisáži mluvila o tom, že tu výstavu si uvědomila po tom, co si ji nainstalovala, si vlastně celou dělala pro svoji dceru. A že ty děti jsou pro nás nějakým vstupním polem do světa fantazie, kterou jsme možná v dospělosti měli tendenci často opouštět v rámci nějakého běžného životního činění, kdy člověk musí dělat dokola nějaké věci nutné pro obživu a vzdaluje se takovému tomu té nespoutanosti a tomu nahlížení do těch zadních vrátek za tu oponu, kde se odehrává něco důležitého pro vnitřní svět.